Ahoj, děti, podíváme se na dělení číslem 8 strana 4 a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Dělení 8 může také znamenat, kolik skupin po 8 můžeme z daného počtu vytvořit. Cvičení první, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak na počítání tady využijí, tady ty skupiny.

kolik skupin vzniklo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, 80 děleno 8 rovná se 10. Proč? Protože je tady 10 skupin po 8 a 10 krát 8 rovná se 80. To jsem počítal hned na začátku. Vygumuji pomocnou čárku a jdu dál. 40 děleno 8. 8, 16, 24, 32, 40, takže sem, děleno 8, skupiny po 8, rovná se 5. Proč tomu tak je? 5 skupin po 8, rovná se 40. Tak vygumuji pomocnou čárku a jedeme dál. 72 děleno 8, to si myslím, že bude sem, děleno 8, rovná se 9. Proč? Protože 9x8 rovná se 72. Ještě poslední ukázka. 32 děleno 8, 8, 16, 24. 32 děleno 8 rovná se 4. Protože 4x8 rovná se 32. Opravdu se dělení a násobení má rádo. Pamatujte na to. Pomůže vám to.